Paťo, príď na príjmy. Dobrý den. Ráda přivítala na našem lázeňském karnevalu na ulici.
Já už jako se dá popsat, jako ten už asi jste přišli, protože pokud se to tady znali z té doby třeba 3-4 měsíců zpátky, jak tady bylo slušno, tak jsem jako přesahla. A ten nápad vlastně vznikl v tom únoru, kdy nebylo možné slavit Masopus a velmi líto, aby po toho slavu jsme přišli, takže vznikla spontánní tahle oslava. A já vás na ně vítám a užívejte si, budeme tady každý den až do 8, i zítra od 11 do 8 program a užívejte hezkého dne.